Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu mého herního podcastu, kde si povídáme o našich oblíbených herních sériích a kde já rozebírám jejich jednotlivé díly od těch pro mě nejoblíbenějších po ty nejméně oblíbené. Vlastně to beru pospátku, ale je to tak. A kde vám budu vyprávět o mých vzpomínkách na ty hry, protože miluju hry, rád se o tom bavím a o mých zkušenostech s těmi hrami. Dneska tady budeme mít sérii Hitman a že ji mám propařenou skrz na skrz. Ze všech dílů jsem si dělal platinovou trofej, což je vlastně 100% achievementů, buď na počítači, nebo 100% trofejí platinová trofej na PlayStationu. A opět, jako vždy, to byl list, který pro mě bylo dost těžký seřadit, protože každá ta hra v té sérii, možná až na jedničku, Čím jsem vám teď spojnul poslední místo, je za mě osobně dobrá a každou bych vám mohl doporučit. Nebudu to říkat potom, protože vždycky to tady vychvaluju, že všechno to přechválím, ale opravdu každá ta hra je skvělá a bylo to pro mě těžké takhle seřadit. Dneska nás čeká šest příček, i přesto, že vlastně vyšlo 8 her, ale hitmen 1, 2, 3, tu poslední trilogii, která se teď nazývá World of Assassination, tak tu dám do jedné příčky, to budu mít na jednom místě, protože to jsou všechno dost podobné hry, je to vlastně taková trojdílná trilogie, je to trojdílný jeden díl, který podle mě slouží dobře jako jeden a já ho tady prakticky i mám na jednom disku, mám zaplacený takový velký balík a mám to jako jednu hru, ty hry se od sebe moc neliší a moc by mi nedávalo smysl ředit tím vlastně ten seznam. Nebudeme tady mít Hitman Go, který primárně vyšel pro mobilní telefony, vyšel potom v nějakém remástru i na velký konzole, ale to tady mít nebudeme. A pro ty, co mě neznají, co jsou tady poprvé, tak mé jméno je Honza, ale na sociálních sítích vystupuji jako Himdy Oldboy, primárně streamuju na Twitchi a k tomu se občas věnuju YouTubeu, když mám pocit, že jsem se na Twitchi málo vykecal. No a pojďme se rovnou vrhnout na moje řazení. Na dnešní díl jsem se brutálně těšil, abych vám řekl pravdu, tak asi jste si všimli, že nestíhám svůj páteční rozvrh, kdybych chtěl vydávat ty videa a většinou mi to padne na sobotu, takže uvidíme, jestli z toho fakt nebudu muset udělat sobotní podcast. Každopádně dneska ráno jsem se probudil a ještě jsem nevěděl, o čem budu natáčet. A měl jsem někde poznačený série, na který jsem věděl, že se budu chtít stoprocentně podívat co nejdřív a když jsem si všiml, že tam mám hitmena, tak jsem se na to začal hrozně těšit. Tady to je opravdu jedna z mých nejoblíbenějších sérií, zároveň ty díly, ty díly z PS2 jsou ty jedny z mála her, který jsem měl kdysi před 15 lety, ono to brzo bude 20 let, na Playstationu 2, byla to doba, kdy jsem začínal pořádně, nebo začínal pořádně pařit, já jsem pařil až od trojky, ale byla to doba, kdy prostě jsem objevoval ten svět toho gamingu, takže Hitman Contract, Silent Assassin, Blood Money jsou pro mě obrovský hry a na ty série se vždycky hrozně těším. A pojďme to odšpuntovat šestým místem, který si myslím, že si tahle hra právoplatně zaslouží i objektivně a rozhodně pro mě subjektivně, a je to první díl Hitman Codename 47, který tady mám fyzicky jenom ve formě tady té antologie, kde. Proč je to vlastně antologie? proč to není trilogie? Antologie asi znamená, že tam je všechno. A vycházelo to v době, kdy ještě nebyl Silent Assassin velice pravděpodobně. Každopádně to mám ve formě tady té ošklivý antologie kolekce klasiky, kterou pravděpodobně budu dávat pryč a podívám se, jestli někde dokážu sehnat originální release jedničky na PC. Ještě jsem se potom nepodíval, ale mám to tady v takový discard krabici, kterou mám na prodej. A tím, že začínám prvním dílem, tak je vhodná doba na to představit studio IO Interactive, který nám hitmena přineslo, který ho vydalo pod vydavatelstvím Eidos Interactive, Eidos Interactive, který nám kdysi v devadesátkách, respektive na přelomu milénia, přineslo hry jako Tomb Raider, Soul Reaver a Time Splitters vydával Eidos. Každopádně Eidos a IO Interactive můžete teďko znát jako Square Enix. Všichni tady ty firmy merginuly do sebe a teďko z toho máme Square Enix, který nám vydává ty současné hitmeny. Tady ta hra vyšla v roce 2000 pouze pro PC, je to PC-čková exkluzivka a tehdy to bylo něco. Za mě osobně to je docela slabá hra. Je to pro mě docela slabá, no... N nedá se říct, jako, že to je pro mě slabý, ale Tehdy to bylo něco. Tady tu hru jsem viděl na počítači u kámoše v době, kdy se hrály hry jako Projekt IGI, SWOT, první SWOT, Rainbow Siege. Bylo to chvilku potom, co se hrály, nebo já jsem to viděl chvilku po potom, co se hrály Vietkongy a tak dál, byť vlastně některé ty hry vycházely dřív, některé později, tak to byl takový jako balík těch amerických her, který se v téhle době hrál. Já k tomu mám takovou vtipnou vzpomínku, že v té době jsem neměl počítač, měl jsem 286, mám takový pocit, s DOSem, takže jsem tam tady ty hry nemohl hrát. A později jsem měl nějaký bazarový počítač, který měl 133 MHz. A tady to byla taková ta doba, což možná někteří mládežníci už teďko nebudou znát, kdy jste jako k někomu chodili, kdy třeba já jsem měl doma jenom PlayStation 1 a máma měla kámošku a její syn měl počítač. A vždycky máma třeba říká, no přijde Míša s Kubou, tak si můžete zahrát. A Míša přišla na cigáro za mámou, oni si tam chlastali víno a kouřili cigáro prostě 5-6 hodin. Bavili se o věcech, o kterých se baví dospělí. Já jsem nikdy nechápal, jak můžou takhle sedět 6 hodin a povídat si, když my jako malí jsme prostě chtěli pařit a bylo to skvělý, na to bych někdy taky chtěl udělat podcast na to klasický paření kolem roku 2000, kdy jste neměli doma všechno jako teď, neměli jste knihovnu, kde bylo 700 her a na ty hry jste se fakt jako těšili 14 dní, než se je budete moc znovu zahrát, nebo než uvidíte aspoň nějaký footage nebo screenshoty a tak dál. Ale to je téma pro jiný video. No a tady v tom případě já jsem poprvé viděl Hitman Codename 47. A proč o tom mluvím, tak tehdy jsem z toho byl hrozně unešený a říkám, hej, já to chci, já to chci, nahraj mi to. A ten kámoš mi to nahrál na disketu a natáhal mi tam jenom zástupce z plochy. A dal mi tam právě asi pět takových leher, byl tam právě projekt IGI, SWOT a ten Hitman a ještě něco k tomu, už si přesně nepamatuju, co to bylo, možná to byl nějaký Twisted Metal a já jsem to přinesl domů a nešlo mi to zapnout a nechápal jsem vůbec si, jak, vůbec jsem nechápal, že se ty hry mají instalovat z disku, že na no to musíte mít disk, nechápal jsem, že se ty hry prostě nevejdou na disketu, to jsem byl jako tehdy Pepe, ale berte to tak, že mi bylo třeba 12 let, když jsem to hrál. Těžko říct, nebylo to určitě hned u launche, ale bylo mi tak nějak. A byla to pro mě tehdy jedna z nejúžasnějších her. Není to pro mě ta hra, která by mi úplně otevřela ten gaming, to byla pravděpodobně Lara Croft, ale bylo to opravdu něco. Ta brutalita, ta krev, ty, ten repertoár zbraní, vy jste tam mohli mít hrozně moc zbraní, nosit to u sebe. Ta postava sbírala zbraně do rukou podle toho, jak jste to sbírali. Vy jste sebrali uh, jednu zbraň do pravý ruky, když jste chtěli sebrat další, tak on si ji přehodil do levý a vzal si druhou a měli jste duály, mohli jste si vzít do duálu Desert Eagle s devítkou. A bylo to opravdu něco novýho, tehdy se ty hry dělaly tak prazvláštně poctivě, v těch dalších hrách se trošičku opustilo tady od toho, realistického inventáře, kdy jste u sebe mohli mít jenom ty zbraně, které vlastně on jako technicky udrží a měli jste ten obrovský inventář, bylo to něco podobného jako v Mafii, tady v té jedničce. Ale moje současné vzpomínky na to, no než se k tomu ještě dostanu, tak mám ještě jednu vzpomínku na tehdejší dobu, já jsem to tehdy nehrál, protože jsem na to prostě neměl počítač a nikdy by mi to někdo dal na CD, bylo, že můj kamarád Patrik měl o trošku lepší počítač než já a tu hru někde sehnal a ta hra mu běžela nedělám si z vás srandu, na jeden frame za dvě vteřiny. Myslím si, že jednou za dvě vteřiny se mu to pohlo o jeden snímek. Bylo to nehratelný a na dnešní poměry, kdy se mi každý na streamu směje, že hraju hry na 30 fps na Playstationu, tak je to naprosto nemyslitelný. A ten borec tu hru celou dohrál, když měl jeden snímek za dvě vteřiny. Bylo to neskutečný, byla to normálně slideshow a on tu hru celou dohrál. To je úplně jako neuvěřitelný. Takhle se dřív hry hrály dřív byl ten PC gaming mnohem náročnější, protože ty počítače byly dražší. Já tady dokonce mám časopisy, mám tady starý dobový časopisy, kde jsou počítačové sestavy za 20 tisíc korun. Věnuju tomu speciální nějaký retro díl a podíváme se na to. Už jsem je dávno chtěl vyhodit, ale mám tady časopisy opravdu katalogy třeba z roku 99 a bude to dost zajímavý pro mě i pro vás, jednak z hlediska toho, jak byly ty drahý počítače a z hlediska toho, jak byly drahý ty hry. Když někdo v dnešní době řekne, že se hry budou zdražovat na 1900 a že to je hrozný, tak nezažil rok 2004, kdy GTA San Andreas stálo 2090 korun, nebo rok 2002, kdy Silent Hill 2 stál 2800 korun. V roce 2002 moje máma měla výplatu 12 000 korun. A byt stál 50 000 korun. Takže jste si mohli koupit 20 her, anebo si koupit 3 plus jedničku v český lípě. To je jenom tak, to jsem jako odbočil. No ale pojďme teda k Hitmanovi Codename 47. Tady to za mě osobně objektivně je nejslabší hra, Tady to se bude, v tady tom se budeme hodně lišit. Pro někoho to bude Hitman Absolution, který za mě osobně je docela dobrá hra, ale ne moc dobrý Hitman. Ale Codename 47 je prostě nejstarší a je to takovej, takovej, taková vstupní brána do té série a ještě se ta hra dost hledala. Nedá se tomu upřít, naprosto legendární status, je to prostě jedna z těch her. Nevím, jestli si můžu dovolit říct, že to je něco jako Half-Life, protože Half-Life je legenda a hodně, her tu, hodně lidí tu hru uctívá, jako posvátný, jako zlatý rouno, ale Hitman Codename 47 je to, co odstartovalo několik desítek let, vlastně 23 let, 2022 vyšel poslední díl, 22 let běžící sérii a na rozdíl od předchozích podcastů, ve kterých, ve kterých jsme se bavili o sériích, které nejsou tak silný, je to bohužel tak hodně sérií, mých oblíbených sérií, umřelo třeba na sedmý generaci konzolí, tak tady to je kvalitní série a každý z těch osmi dílů je velice dobrý díl. I tu jedničku vám vlastně můžu doporučit, pokud vám nevadí trošičku náročnější, hardkorovější hra ze starších generací. Tady ta hra je prostě stará. Pocitově. Graficky to není vůbec špatný, herně to je docela OK, ta postava se fajn ovládá, má to nějaký zajímavý mechaniky, má to nějaký mechaniky, které vůbec nefungují, systém převleků je tam strašně zvláštní, Tady ta hra má nejhorší, nebo jedny z nejhorších levelů, k tomu se ještě dostanu, je tam trojice levelů, kdo jste to hráli, tak pravděpodobně budete vědět, která je nejhorší nejen v té hře, ale jsou to nejhorší levely v celé té sérii. Obtížnost může být frustrující, ve většině misí můžete udělat vlastně jenom jednu věc, jak tu misi dokončit. Většinu misí nemůžete udělat bez jediného výstřelu, jako to šlo potom později, když jste mohli vlastně být tichý zabiják a všechno to tam vysekat tajně, ale stále ta hra má prostě místo v té herní síni slávy a odstartovalo to tady tu obrovskou sérii, jejíž už druhý díl napravil většinu tady chyb a je vlastně pro mě takovej technicky vzato na tu dobu, kdy to vyšlo bezchybnej. Co se týče toho gameplaye, tak jak už jsem říkal, je to dost hardkorová hra z přelomu milénia, tak jako tomu tehdy bylo, pokud jste hráli projekt IGI, který já jsem hrál poprvý pořádně až rok zpátky tak budete vědět, co myslím. V projektu IGI jsem se normálně zasekl v misi a nemůžu to dohrát. Tohle, co se mi nestalo podle mě tak 15 let. Zasekl jsem se v té misi, pokud jste to hráli. Je tam takový velký nádraží střežený, vedete dolů z kopce, pak je tam most a občas vám to skončí na alert, občas vás prostě zabijou snajpři a je to strašně těžký ta hra. Nemáte tam žádný savey, žádný checkpointy a je to skvělá hra, ale je to extrémně nekompromisní. A to je přesně tady ten hitman. Hromadu misí, nebo v hromadě misí jsem se tady zasekl na několik hodin, zkoušel jsem to pořád dokola. A i ten styl toho hraní je takový, že většinou, když se ta mise podělá, tak je prostě konec, oni vás rozstřílejí na sračku a nemáte moc takovou tu fighting chance vrátit to zpátky nebo, nebo to rychle zastavit, což už můžete v těch nových dílech. A úplně proti tomu nejsem, protože to je to, je, je to sice zlehčení, ale je to taková při, přirozená evoluce té série. Tady máte hodně misí stylem pokus o mil, někam zkusíte jít, tam vás zabijou. Chtěl jsem říct hodiny, ale spíš desítky minut hledáte, kam máte přesně jít. A jediná mise, kterou bych mohl z tady té hry vypíchnout, je Traditions of the Trade, což je mise v Budapešti. Je to taková ta mise v tom obrovském hotelu, kde máte zabít dva cíle a potom ještě máte najít ten kufer a odníst to nukleární zařízení. To je typická hitmenovská mise, kterou většina z vás bude znát z té současné série, kdy ty mise prostě jsou udělané jako obrovský sandbox, prostě jako Zelda nebo jako Phantom Pain. A vy tam musíte, hledáte tam různý ty klus, různý ty nápovědy, najdete prostě v nějakým seznamu, v jakým čísle nebo v jakém pokoji, jaký číslo pokoje má váš cíl, tam ho jdete zabít, teď zjistíte, že tam není, že je v lázních, tak jdete do lázní a je to opravdu skvěle udělané. Ale je to jediná mise tady z, tý, z toho prvního dílu. Na druhou stranu je tam hodně špatných misí. Jsou tam mise, které prostě musíte vystřílet, jsou tam tři mise v Kolumbii, kde musíte jenom střílet, a jsou to příšerné mise. Jsou to mise, na kterých jsem se zasekl na několik pokusů. Podle mě tu poslední misi s tím drogovým bosem z té Kolumbie jsem dělal třeba na 50 pokusů. Je tam vyloženě mise, kde vezmete rotačák a střídíte tam celý rotačákem, což je, což je vtipný. Ale já to beru, protože ta série se v tu dobu hledala a tehdy se ještě nevědělo, jestli bude fungovat takovej stealth. Je to jeden. Z pradědečků stealth žánru a později teda ta hra pochopila, už se tak jako identifikovala, ta série věděla, co chce dělat, ale tehdy prostě zkoušeli ten stealth, zároveň to střílení a obojí tam je udělaný dobře. Na tu dobu to byla vynikající hra, pokud jste chtěli, mohli jste tam lidi škrtit strunou, píchat je do krku nožem, anebo to tam rozstřílet M4 nebo Snipou. Jsou tam legendární mise, bez pochyby, některé ty mise s, to, s tím snajprováním, nebo každý si z vás bude pamatovat, kdo jste to hráli, tu misi, kdy jdete do té není to Lee Hong assassination, ale je to Wang Fu incident. Je to v té restauraci, jak tam přijde ten policajt, ten člen té triády a potom takový ty člen těch draků v tom modrém, a vy tam máte nechat ten medailon na tom stole. To jsou naprosto legendární mise a ta hra za to prostě stojí. Zároveň je ale nejtěžší, je nejstarší a je to něco, u čeho bych vám pokud jste to nikdy nehráli a budete se do toho chtít pustit, tak je to něco, na co vám dávám propustku tu hru skipnout, protože v jednom díle, který ještě, bude, který ještě máme před sebou, tak je většina té hry nebo část té hry remakenutá a tady tu jedničku zas tak moc nepotřebujete, abyste měli tu plnou hitmanovskou experience. Na druhou stranu, co se týče příběhu, tak pokud byste chtěli prožít celou cestu a hlavně ten Origin Agenta 47, tak si tu jedničku musíte zahrát. To je poslední věc, ke který bych se měl vyjádřit, je příběh Hitman Codename 47, kde primárním tahounem je pět otců, tím trošku zabřednu do originu Agenta 47, myslím si, že nemusím představovat, jak vypadá, ale teď mě napadla jedna věc, že jsem někde slyšel takovou teorii, že Agent 47 je takhle plešatý a bez fousů, aby byl méně stopovatelný, aby, abyste vlastně, aby ho nemohli najít, když mu někde na nějakém místě činu spadnou vlasy a fousy, tak proto je takhle celý holej jako Jirka Korn. Každopádně Agent 47 je výsledkem experimentů, kdy pět mafiánů, gangstrů, největších vlastně takových jako zabijáků na světě, dalo dohromady svoji DNA, a zúčastnili se takového projektu, kde se pokusili udělat ultimátního zabijáka. V té jednice potom na konci vidíte tu laboratoř nebo to sanatorium, kde jste se vlastně narodili, kde se agent 47 narodil a tam se dozvíme, že to je 47. agent ze stovky agentů, který se jim nepovedli a my hrajeme za toho jednoho vyvoleného, který to přežil a všechny ty svý ostatní bratry vystřílel. Až na jednoho. Jeden se nám potom objeví ještě v dalším díle, ale to bych zabíhal do spoilerů. Tady v průběhu té hry my zabijíme těch pět otců, jsou to vlastně nějaký šéfové kartelu, je to nějaký ruský boss a tak dál. A je to vlastně docela zajímavý příběh, tehdy to bylo takový upozaděný, protože každý chtěl střílet, ale je to ten core toho příběhu, který vlastně potřebujete znát, pokud chcete chápat, jako odkud přišel, protože většina těch nových dílů na tom staví a i ta nová trilogie, která vypadá jako reboot, je sequel k tady tomu prvnímu dílu a všechno to na sebe pěkně navazuje. Na pátém místě mám pro většinu lidí nejhorší díl, Hitman Absolution. Mám to v tady tom libovým v úvozovkách Big Boxu, který jsem si kdysi koupil na PS3, protože jsem tu hru měl fakt moc rád a chtěl jsem k tomu nějakou zběratelku. A je to vlastně moje dost oblíbená hra. Kde začít? Tady tu hru většina lidí nemá ráda, protože se po Blood Money, který je pro většinu fanoušků nejlepší díl, očekávalo, že přijde nějaký brutální sandbox, že přijde nějaký nástupce Hoden postu nad Bladmany, protože u Bladmany byla obrovská, no oh, obrovská, byla tam taková jako decentní evoluce oproti těm předchozím dílům. Jak už jsem říkal, pro většinu fanoušků tady to byl nejlepší díl. Já vám tady, pokud jste na Spotify, tak to nevidíte. Na YouTube vám ukazuju, jak vypadá tady ta malá edice, kterou mám tady, ta malá v úvozovkách zběratelka. Je to docela, docela pěkná věc a jsem rád, že jsem to kdysi neprodal. Uvnitř máte bonusový disk, na kterým ani nevím, co je, takhle to vypadá máte tam malý artbook v takovém tom menším formátu a takhle to vypadá. Z druhé strany je to takovýhle cute leporelo. No a jak tady, to, jak tady tu hru zjednodušeně popsat? Tady to je hra, na kterou podle mě mělo velký vliv třeba Uncharted, je to taková hra, kde se z agenta 47 na pár hodin, na pár desítek hodin, stane Nathan Drake. Ale já osobně tady tu hru mám prostě rád. Myslel jsem si to tehdy, nebo říkal jsem to tehdy, a budu to říkat i teď. Tý celý sérii těch osmi vynikajících her je tady to jediná hra, která se trochu víc fokusuje na to, co dělá tady ta hra, k čemu se dostanu. A nevadí mi se k tomu vrátit, když si chci dát lineárnější experience a, jak už jsem říkal, hru, kde se z Agenta 47 na chvilku stal Nathan Drake nebo Sam Fisher, možná spíš. Hitman Absolution vyšel v roce 2012 pro všechny platformy PC, PS3, Xbox 360 a bylo to po nějaký akvizici toho IDOSu a Square Enix, myslím si, že to bylo chvilku potom a bylo to 6 let od vydání posledního dílu. Bylo to největší rozmezí mezi sériema, nejsem si teď přesně jistý, kdy vyšel Hitman 1, bylo to 2016, myslím, z té trilogie. Každopádně to bylo 6 let, je to nejdelší rozmezí od předchozího dílu a vypadalo to, že ta série umře. A tady ten návrat, aspoň co se týče fanoušků nebo co se týče názorů fanoušků, nebyl úplně úžasný. Za mě osobně to bylo v té době skvělý, já jsem asi tehdy nebyl takový znalec, ale hlavně jsem byl přepařený té originální série. Tady to je asi u mě největší rozdíl oproti jiným hráčům, mně nevadí, je to stejný u remakeů, kdy se remake trošičku pozmění. Protože já, pokud něco mám rád, a někdo řekne, že to udělá do HD remástru, tak mě to tak moc nedrtí, protože já prostě pokud mám rád, Hitman Blood Money, nebo pokud miluju Hitmana, tak prostě ty originální díly víceméně pravidelně hraju. Prostě si řeknu, o, já mám chuť si to zahrát, tak se to prostě v tom roce 2012 zapařím. A když vyjde díl, který je trošku jiný, tak mi to vůbec nevadí, protože ty originály mám prostě propařený skrz na skrz. Stejně jako když teďko vyjde remake Residenta 4 nebo Dead Space a někdo řekne, no Dead Space je zrovna jednak u jedný, ale Residenta 4 a někdo řekne, a to vůbec nectí ten originál, oni tam toho změnili moc, já ten originál měl rád. A já říkám však fajn, ten originál ti nikdo nebere, ten si zůstaň mít rád. Užij si ten remake, který ti na to dává jiný pohled a máš vlastně víc toho gameplaye, protože to můžeš prožít znovu, ale trošku jinak. Takže tady to mám stejný, to je můj stejný názor na toho Hitmana. A za mě osobně ty chyby tam jsou trošku jiné. No ale o co tady jde? Tenhle ten Hitman je prakticky úplně jiný než ty originální díly. Je pryč ta struktura těch otevřených levelů, která měla svůj pík v Blood Money, ke kterým se ještě dostaneme. A je to spíš taková lineárnější, příběhově řízená věc. Asi začnu u příběhu, který je pro mě vlastně docela fajn. Jsou tam skvělý, big budgetový cutscény, jsou tam ty nádherný cutscény, na kterými jsme se kdysi na PS1 a 2 těšili, který jsme vždycky dostali za odměnu. Jsou tam nádherný cutscény, story se točí kolem, Agenta 47, Diany Burnwood, což je což je, což je, což je agenta Hitmana 47, což je 47. handler. Je to vlastně ženská, která se o něj stará v ICA, International Contract Agency. Je to vlastně ta agentura, která zprostředkovává tady ty asasinace, tady ty vraždy po světě. A Diana je právě jeho kontakt. Takový tajný kontakt, který, která ho vždycky, který ho vždycky kontaktuje, když má nabídku nějaký vraždy, kterou on může za ty prachy udělat. A tady v tom díle on dostane od té od ICA přímo, od té agentury, dostane za úkol zabít Dianu, protože Diana vypustila nějaký daty, data, vzbouřila se proti té ICA a vlastně v první misi vedete tu Dianu zabít. Opět, jako vždycky, tady v tom díle budou spoilery, takže pokud si to budete chtít zahrát, tak si ho vlastně nemůžete poslechnout. Ale zase tahle série nemá žádný extra zajímavý příběhový zvraty až tady na ten jeden, který já teda odpálím hned teď v následující půl minutě. Takže pokud nechcete slyšet tohle, tak to skipněte za půl minuty a o nic nepřijdete. Každopádně na začátku tady té hry, teď budu říkat ten spoiler, je čas zakrýt si uši na půl minuty. Na začátku zabijete Dianu a na konci přijdete, že je naživu. Přijdete na to, že je naživu a příběh běží dál. V průběhu toho, než, než ji zabijete, tak vám vlastně řekne, že by po vás chtěla, nebo řekne vám důvod, proč to udělala, proč zradila tu agenturu a že to bylo kvůli zachránění nějaký malé holčičky a chce to po vás. Takže z Hitmana se tam stává na chvilku takový Joel, který se tam stará o malou holku, zachraňuje ji. A já jsem tu hru hrál nedávno a je to něco jako Spider-Man jako první Spiderman od Tobyho Maguirea. To je věc, na který jsem vyrůstal, kterou jsem viděl jako malý dítě, jako náctiletý a jako dospělý foter. A až teďko nedávno jsem viděl, jak už to zestádlo a jak jsou některé věci komický, některé slabý a jak je to typově úplně jiný než ty klasické superhrdinské filmy. Což neznamená, že to pro mě není stále nejlepší spidermanský film. A tohle přesně se mi stalo u Absolution, který jsem vždycky bral. Líbila se mi ta grafika, ovládání tam je parádní, má to hromadu vymakaných nových věcí. Když hážete věci, tak máte konečně lock-on systém. To jste mohli dělat i v Blatmany, ale bylo to příšerný, museli jste hrozně mířit. Tady můžete týpkovi hodit nůž do ksichtu a má to skvělej feel, vždycky to tak pěkně čvachtne a ten člověk tam v tom dolu se rozseká vozem. Ale e, ta hra má strašně zvláštní story. Je pryč takový ten klasický vibe, temnej, jsou pryč všichni ty temní, brutální asasíni, který po vás jdou, jdou tam po vás rednekové, ten, ten, Dexter, který Blake Dexter, myslím, že se jmenuje, který po vás jde, je vlastně docela originální, má super voice acting, ale každá ta postava vypadá jako nějaký komiksový záporák ze Spidermana jedničky ze hry. Jde po vás obrovský lunchador, který je prostě tak nasypaný, že to není postava, která by byla, kterou by bylo možné vykrmit v reálném světě. Jediný asasiní, který po vás jdou, jsou sexy jeptišky v latexu, a hlavní záporák z té ICA je taky takový divný s robotickou rukou. Ale tehdy, když jsem to hrál, tak se mi ta hra vlastně dost líbila, akorát teď je ten příběh takový podivný. Je tam hromada nových mechanik, ta hra se ovládá skvěle, ale to hlavní, proč vlastně to ti originální fanoušci neměli rádi, je to, že ta hra je spíš jako příběhová a máte tam občas i mise, které mají třeba jenom dvě minuty, kde prostě odvezete borce do pouště a jediné, co s ním máte dělat, je, že ho máte zabít. A máte tam pět různých způsobů, jak ho můžete zabít. Můžete ho zmlátit a nechat se žrat supama, odpálit, odstřelit u něj nějakou propanovou bombu, nebo ho prostě zastřelit, nebo podříznout a to je všechno, co je v té misi. Je tam pár otevřenějších misí, ale většinou to jsou mise, které jsou lineární a jdete z bodu A do bodu B. Ty prvky těch hitmenů tam stále jsou, ale je to takový naskriptovanější a funguje to spíš jako ten Splinter Cell Conviction. Některé ty mechaniky byly dost revidované. Máte tam, jak už jsem říkal, to házení je skvělý, máte tam sbírání zbraní. Co tam nefunguje moc dobře, ale je to za mě docela dobrá nová mechanika, jsou outfity na příštou sérii ty outfity jsou dost různorodě udělaný. Já doufám, že budu schopný to sesumírovat, dát to dohromady, abych byl schopný říct vám, jak to v jakém díle je. Každopádně tady v tom díle to funguje tak, že vy, když si vezmete převlek někoho jiného, dejme tomu třeba uklizeče, tak všichni uklizeči na mapě vás poznají. Nepozná vás nikdo jiný, ale všichni uklizeči jo, protože se vlastně všichni asi znají, protože to je jakoby stejná pracovní pozice. Tady to na jednu stranu je zajímavý koncept, Znamená to, že vy pokud si vezmete oblek nějakého šéfa, nějaký jako legendární oblek na tu mapu, tak vás nikdo nepozná a vlastně je to takový high risk, high reward, kdy vy díky tomu, že jste pilně pracovali pro to, abyste získali tady ten oblek, tak jste za to odměněni, protože ostatní vás nepoznají. Ale zároveň to nedává smysl, protože každý policajt vás prostě pozná a dost to podrejvá ten styl toho gameplaye, že někde někoho kuchnete, převlíknete se a můžete jít dál. Dost jako jinak to staví tu hru a situuje vás to do jiných situací. Je to tam trošku vykompenzovaný novou mechanikou, což je takový instinkt. Máte tam takový bárek, takovou manu, který se vám nabíjí. A vy akční tlačítko a jednak to dělá takový ten survival instinkt, že vám to zvýrazní cíle, nějaký postavy, nějaký věci v tom prostředí, ale zároveň, když jdete kolem někoho, kdo vás může poznat, tak ten na vás kouká a dělá. Oh, toho neznám, to je nějaký nový týpek a ten agent 47 si takhle jako třeba stáhne uh, čepici nebo si takhle jako zakrývá obličej a jakože se schovává a to dělá vlastně ta taková jako pasivní abilitka toho instinktu. Mně to zas až tak moc nevadilo, ale lidi si tady, lidi na to docela dost nadávali, ale mně to tak hrozný nepřišlo. Co je pro mě výhoda, nebo co pro mě bylo skvělé, tak ta hra měla online kontrakty. Byla to první hra, která měla tady ty online kontrakty, kde si hráči mohli dělat svoje vlastní kontrakty a mohli sami Vytvářet mise, kde vybrali až tři cíle, který byste měli zabít, nastavili tam, jakým způsobem jste je měli zabít. Bylo to v těch mapách, který jste měli z toho single playeru A bylo to docela originální. Ten multiplayer je samozřejmě teď mrtvej, Jsou to trofeje, který potřebujete na platinu, takže se z toho nedá udělat platina. Já ji z toho naštěstí mám. Když, uh, myslím, že to bylo tím, že bylo to možná kvůli nějakému zase přeprodávání Square Enix nebo něco takového, a Square Enix se potom vyjádřilo, že to opraví, že se snaží najít nějaký řešení a obnovit ty servery, ale ta informace je i sled stará, takže se to pravděpodobně už nikdy nevrátí. Nebo já jsem to zkoušel v době, kdy to nefungovalo, nevím, jak je tomu teďko, teď jsem to neskoušel před tím videem. Ale za mě osobně ta hra technicky je docela dobrá. A myslím si osobně, že hodně zúmrů a teď to neberte jako hanlivý označení, ale hodně lidí, kteří třeba nemají rádi úplně ty těžké hry, které vám to nenaservírujou a jsou vlastně takový hardcoreový, tak by si tuhle hru mohli docela užít. Je to taková lineární experience, je tam hromada takových těch gimmicks, který má přesně ten Splinter Cell, máte tam takový to chain zabití, kdy skočíte do takového taktického režimu, kde si namarkujete enemy, pak zmačknete execute a ten agent 47 postřílí pět lidí najednou to je feature, kterou já jsem vlastně moc nepoužíval, ale je to docela zajímavý, má to dobrý feel zbraní, můžete se tam i docela dobře zastřílet, kolektování těch zbraní je fajn, je docela fajn sbírání těch challenge v těch misích, máte tam docela vtipný asasinace, je to podle mě první hra, ne první hra byly Blatmany, kde jste mohli nepřátelé zabíjet nehodama, můžete li strkat přes zábradlí, něco na ně schodit, házet jim nože do obličeje, klasicky je střílet, škrtit, bodat, škrtit strunou, zapalovat. A vlastně je to docela fajn experience a jak už jsem říkal, není to nejlepší Hitman hra, ale je to dost fajn hra jako taková. Má to parádní grafiku, má to skvělý soundtrack, má to docela dobrý dubbing a ty scény a celkově ten příběh je taková dobrá jízda, kterou se já párkrát za život ještě rád nechám svést. Tím bych to zakončil a poslal bych nás na čtvrté místo, kde začíná ta to silné jádro té série. Máme tady šest vynikajících her. Tu trilogii budu mít na jednom místě, ale každopádně na čtvrtém místě mám hitman Blood Money. Tady to bude mít většina z fanoušků, podle mě na prvním místě. S tím se setkávám dnes a denně na streamu. Většina lidí říká, že Bladmany je podle nich nejlepší. Pro mě je tady to jedna. Z takových jako posvátných her mám na to hromadu vzpomínek, protože je to zkrátka starší hra. Vyšlo to v roce 2006 na všechno. Bohužel to byla doba těsně před vydáním PS3, takže stejně jako třeba Need for Speed Most Wanted, tady to nestihla PS3, takže my na PlayStationu jsme měli jenom tady tu horší dvojkovou verzi. Vyšlo nám to samozřejmě v HD. Na té dvojce to není zas tak hrozný, jako si to pamatuju. Já jsem si to pamatoval mnohem horší. Ale tady to je technicky pravděpodobně jedna z těch, Jedna z nejsilnějších her z té originální kvadrologie, já to považuji spíš za originální trilogii, já to počítám 2, 3 a 4. Ta jednička je taková dost mimo, ale je to skvělá hra. Tady na těch screenech je vidět, jak ta hra je taková, taková barvitá, jak je ambiciózní. Ambiciózní, to je to slovo, mám takový pocit, že tady z toho to na mě hrozně, jako dýchá a tady celá ta trilogie, ta PS2, kterou mám tady v těch PS2 krabičkách, je pro mě nesmírně cená, protože to jsou hry, které pro mě opravdu jako stavěly tehdy tu, tu PS2 knihovnu a jsou to skvělé hry. Příběh tady té hry je docela jednoduchý. Americký reportér se tady setkává s bývalým ředitelem FBI a baví se o agentovi 47 a probírají takový jeho nejznámější skutky. Já jsem tady tu hru poprvé viděl u kamaráda Davida ze základky, který na poput toho, že já jsem dostal PlayStation a dostával jsem k tomu tu a tam od babičky a od dědy nějakou hru, tak zahlásil svý babičce, že chce taky PlayStation a že chce ty nejlepší hry. A ten sráč dostával God of War, Spartan, Total Warrior, ty všechny nový hitmeny a tak dále. Já jsem Blatmany dostal až, až, mnohem později a hrál jsem to poprvé u něj. Pamatuju si, jak on tehdy říkal, že ho to graficky zklamalo, protože ono to mělo trošku horší rozlišení, pokud si to pamatuju správně. I když teď jsem to zkoušel na CRT a zas tak hrozný to není. A poprvé jsem to u, byl, viděl u něj a byl jsem překvapený na tehdejší poměry, jak ta hra komplexní byla, jak byla náročná na ovládání, co všechno jste na tom ovladači mohli dělat. Vy jste mohli najednou vzít postavu jako živý štít, měli jste tlačítko na to, abyste stříleli s tím živým štítem, na to, abyste ho popravili, eh, mohli jste tam lidi nějak vyslýchat, myslím, měli jste tam hromadu nových věcí, byla to, byl to první díl, který představil ty kily těma nehodama, že jste někoho mohli zapálit prostřelit spodek jacuzzi, a, skleněný jacuzzi, což je vlastně výřivka taková, a on propadl dolů někde v horách do, do rokle. Je to skvělá hra, je to, je to vynikající hra a objektivně je to jedna z těch lepších z té série, ale na mě to nikdy takhle nedejchlo a ta hra je na mě zvláštním způsobem taková monotónní. Jsou tam skvělý mise, já si Pamatuju obzvlášť misi ve Vegas, myslím, kde snipujete do nějakého protějšího pokoje, přes hotel, která byla extrémně zajímavá, skvělý soundtrack, skvělá atmosféra. Ale není to, není to pro mě ten nejlepší díl a k tomu se ještě dostanu vlastně proč. Nemám, nemám k tomu vlastně žádný jako objektivní názory. Je to jenom zkrátka těma pocitama, je to tou nostalgí. Ale tady to už byl jako pozdější díl a nebyl pro mě ani tehdy, ani teď zas o tolik lepší než ty předchozí díly. Myslím si, že ty kvality těch předchozích dílů k příkladu Hitman Contracts a jeho Gore vlastně a ta, ta, temnost toho příběhu dokáže nahradit těch pár technických vychytávek navíc, které byly v Blatmany. No a co teda bylo v Blatmany navíc? V Blatmany jste navíc měli notoriety systém, což je v překladu vlastně systém takový té vaší jak ne slavnosti, takový té vaší neslavnosti naopak. Já mám v hlavě slovo infamous, to, jak se prostě o vás ví, byly tam novinové články a po každý misi byste neměli klasický rating, jestli jako Silent Assassin nebo Ruthless Killer nebo Professional, ale měli jste tam noviny. Tehdy to bylo sejlovaný jako obrovská věc. Pamatuju si, jak jsem o tom četl na Playsta v PlayStation 2 magazínu. Jednak ty popravy nebo ty kily těma nehodama a zároveň tady ty novinové články, kde to mělo psát o tom, jak zabijíte a mělo se o vás psát v novinách a měli jste mít takovou tu slávu jako negativní a tak dál. A ve finále z toho je taková plitká mechanika, kdy nemáte klasický hodnocení, prostě že jste dostali Silent Assassin, ale je to napsaný v novinách. Každý ten novinový článek má titulek Silent Assassin Kills, jo, nebo Ruthless Killer Kills, nebo já nevím, Maniac Kills, podle toho, jaký máte to hodnocení, potom máte fotku toho cíle a máte tam napsaný prostě nějaký, nějaký generický žvásty. Ale co je na tom originální vlastně zajímavý, je fajn číst si ty noviny okolo. Tady to je ve většině her zajímavý a to bych vám doporučil, protože já jsem z generace, kdy jsme prostě chtěli čistě gaming, skipovali jsme cut scény, což už pár let nedělám, ale nikdy jsme nečetli ten lore, ty papíry, který sbíráte, protože ve většině her to stojí za hovno. Ale třeba ve hrách jako je Red Dead Redemption 2 je skvělý si kupovat noviny a číst ty noviny. Především Red Dead Redemption 1. Red Dead 1 je totiž taková, jsem zase odskočil někam úplně jinam. Je taková westernovější a není tak mainstreamová jako ta dvojka a opravdu, když si přečtete ty dobové články, tak je, je, to hrozně zajímavý, je vidět, jak ten Rockstar do toho dával tu energii, aby to bylo takový jako takový hlubší, realističtější než jenom nějaký obyčejný konzum. Můžu vypíchnout z Red Dead jedničky, že tam máte třeba článek o tom, kdy unesli Bonnie McFarlane, který je podle mě 28 let a píšou tam, že to určitě nebyl zločin zvážně, protože je 28 a už je dávno k ničemu jako ženská, už je dávno po... Um, pod, už nemá dávno potenciál plodit děti, protože je moc stará a i na, na vdávání je moc stará a jsou to takové ty zajímavé věci, které jsou jako realistické a něco to tomu dává. A tady to je vlastně součást stavění toho realistického světa a přesně to je v, tom, v těch krvavých penězích, v těch novinách. Každopádně, jako mechanika to není nic moc. Měla tam sloužit právě ta notoráje, to, to, to povědomí o vás a o vašich skutcích, že vy, když jste hráli tu hru špatně, tak po vás zůstávala hromada svědků a ty svědci vás mohli jakoby usvědčit nebo nabonzovat a v těch dalších misích vás ty NPCčka měly jednodušeji poznávat. Jenomže tady ta mechanika je ponížená vlastně tou nízkou obtížností té hry, jako takový, kdy vy za ty mise dostáváte prostě stovky tisíc dolarů a za 30 tisíc dolarů uplatíte. Uh, svědky, za 50 tisíc uplatíte, dejme tomu, porotu a za 100 tisíc soudce a tím vlastně vám padá ta pomyslná takový bárek vlastně té vaší notoriety a můžete to po každý si vynulovat. Na druhou stranu je to docela originální koncept, protože tady ta hra představila zároveň systém upgradeů, kde vy si za peníze kupujete atačmenty uh, attachmenty na zbraně, tlumiče, nový zásobníky, vlastně jako větší zásobníky, těžší náboje a tak dál, což je samo o sobě docela unikátní a je to fajn a má to vlastně větší znovuhratelnost, protože některé ty mise můžete udělat s tím lepším vybavením, s a zbraněma a tak dál. A na to si vlastně šetříte ty peníze, ale i tak za tu hru vyděláte těch peněz tolik, že je to, je to prostě málo nastavený. Měli tam udělat něco, že buď budete hovado a nebudete mít dost peněz na to, abyste si vylepšili lepší zbraně, a nebo to budete hrát fakt profesionálně na to, abyste si mohli vylepšit ten váš arzenál. Ale to je takový malý nitpick a celkově ta hra je výborná. Je tam hromada legendárních misí, všechny ty mise tam jsou podle mě dobrý, každá ta mise je taková otevřenější, je tam minimum misí, které by byly nějak striktní a neměly ten otevřený sandbox a z té originální trilogie nebo z té originální čtveřice je to technicky vlastně se dá říct úplně nejdál. Tady tu hru já jsem hrál až jako plně vyvinutý dospělý muž až v HD kolekci na PS3, takže k tomu nemám žádný ty nostalgický vzpomínky, krom toho, že jsem viděl tu první misi kdysi u kámoše a... Proto to je všechno, co k tomu mám, a pojďme se podívat na top trojici, na kterou se mega těším, protože tady to jsou za mě osobně všechno desítkové hry. Každá ta hra tady v té top trojice je pro mě 10 z 10, jsou to skvělé hry a máte moje slovo, že ne, nebudete, nestratíte nebo nepřijdete o váš drahocený čas, pokud si jakoukoliv z těch her zahrajete. Akorát počítejte, že dvojka a trojka jsou prostě starší, hardcoreovější hry, ale to neznamená, že to jsou srance. Na třetím místě propláchnu hlasivky. A na třetím místě mám mnohými opomíjený díl Hitman Contracts. Tady to je pro mě naprosto legendární díl a krabička, už kvůli tomu, že to byla první hra, kterou jsem strčil do mýho vlastního zadku, do mýho vlastního Playstationa, který jsem dostal k Vánocům. Storytime já jsem dostal PlayStation 2, když už tady ta hra byla venku. Tady ta hra vyšla v roce 2004 na vše, což znamená, že v roce 2000, až v roce 2004 jsem dostal PlayStation 2, dostal jsem černou slimku. A bylo to takový vtipný, jak jsme jako děti, to mi bylo 13 let, jak jsme byli takový přiblblí, protože babička s dědou mi říkali, ať si k ním na Vánoce, až k ním pojedu na prázdniny, vezmu nějaký hry na PlayStation, ať si nějaký zařídím, ať si je půjčím. A já jsem vůbec jako nechápal, protože tehdy ty hry stály prostě dva litry. A já jsem tehdy vůbec nechápal, proč tam mám tahat nějaký hry, když toho PlayStationa nemám. Tak jsem si tam přivezl na DVDčku vypálený zločiny Extrémní sport, který mi ani nešel, protože byl vypálený a ten PlayStation nebyl čipnutý. Tak mi děda v práci zařídil od jeho kolegy Kamila, že mi půjčí dvě hry. A byl to právě Hitman Contracts, kterýho jsem odpálil jako prvního a Need for Speed Hot Pursuit 2. PS2 verze, která je jiná než ta PC. Je to pro mě naprosto ikonická hra a nemůžu ji sehnat, protože jí je prostě málo v oběhu a je drahá jako kráva. No a Hitman Contracts, tady ten, tady ten skvělý art se mi naprosto vril do mysli a nemůžu, nemůžu se ho, nikdy už se ho nezbavím. Tady to je o trošičku, ve všem o trošičku technicky lepší než Hitman Silent Assassin, Graficky to je o dost lepší a jak už jsem říkal u jedničky, tak tady to je hra, na kterou bych vás odkázal, kdybyste si chtěli zahrát některý ty mise z té jedničky. Tady to má pár nových misí, má to pár misí z té jedničky, remake-nutej, ve všech ohledech předělaných, a právě kvůli tomu hodně lidí tu hru tak jako odsoudilo, že to není plnohodnotný díl, ale že to je takový remake nebo vlastně DLC. A můžu vám říct, že pokud stále v sobě máte. Tady ten, tady ten pocit, ten názor, protože jste to tehdy slyšeli a třeba jste to nehráli, tak na to zapomeňte. Je to naprosto plnohodnotný a vynikající díl tady té série. Tady ten příběh je vlastně opět sequel k té dvojce, myslím. Nejsem si teď jistý, protože ta dvojka na mě vždycky působila, že je jakoby poslední, protože on se tam vrátí zpátky do toho klidu, ale k tomu se dostaneme. Ale odehrává se to někdy po incidentech rozhodně té jedničky a podle mě už i dvojky, kdy on postřelený někde ve Francii se ošetřuje, agent 47 se ošetřuje od střelných ran. Já teď nevím, jestli to není, nebo jestli to není po událostech jedničky jako takový, kdy to vystřílí, kdy to vystřílí, ty te, a te, teď jsem, když jsem mluvil o jedničce a říkal jsem, že tam vystřílí všechny svoje klony, tak jsem měl v hlavě přesně to, co říká ve dvojce, když najde ještě toho jednoho klona, který přežil a říká, že si myslel, že v Budapešti asi, ne, ne, to říkal... Pamatuju si, že říká, že říká jeden z mých bratrů, myslel jsem, že jsem se vás všech zbavil, myslím, že... Ne, já nevím, kde to bylo, sakra, teď nevím, kde to bylo. Někdo z vás určitě bude vědět. Každopádně plot tady té hry je takovej, že jste v hotelovém pokoji, nebo agent 40 v hotelovém pokoji a tím, jak je jako postřelený a vlastně jako umírá, tak halucinuje a vybavují se mu jeho předchozí akce a retrospektivně vlastně hrajete některé ty jeho akce z minulosti a některé ty mise i z té jedničky. Každá, ta mise je postavená od píky znovu, nejsou to žádný remakeovaný mise do HD, nebo jako remastrovaný, je to prostě plnohodnotný remake, všechny ty mise jsou předělaný a i veteráni série, i fanoušci, kteří dohráli jedničku, tak tady budou mít něco nového a ty mise si budou moct zahrát úplně jinak. Je to vynikající hra, jak už jsem říkal, s vlastně pravděpodobně s nejtmavším nádechem toho příběhu a toho vizuálu jako takového z celé té série. Je to vlastně unikátní v té sérii a můžu to každému doporučit. Co se týče toho gameplaye, tak tam není nic moc novýho, je tam všeho trošku méně než Blatmany, to dává smysl, ale to, co tam je, funguje dost dobře, jsou tam dedikovaný snajperský mise, je to už ten díl, kde máte možnost několika různých přístupů na tu misi, můžete škrtit, bodat, kousat, trhat, jsou tam dost originální mise, je tam systém převleků stejný jako ve dvojce, kdy převlek funguje Vezmete si něčí převlek, vezmete si převlek, dejme tomu motorkářů a funguje vám to vlastně všude, kromě nějakých specifických lokací, kam ty motorkáři vlastně jako nechodí, což dává smysl. Ale máte tam takový notoriety meter, takový jako takovej měřič povědomí o vás, který je, pokud jste to hráli, tak víte, jaký je. Je to takový puls, který takhle pulzuje pomalu, když jste v cajku a když jste blízko nějakého NPC, který by vás mohl poznat, tak to začne lítat jako blázen. A je to opravdu takový give or take, že občas se stane, že tam chodíte úplně v cajku a nikdo vás nepozná. A občas se stane, že jste nic neudělali a prostě na vás někdo začne střílet. A okamžitě je to uh, rozsudek smrti a dostřílejí vás všichni všechny na té mapě. Za mě osobně se tady to té hry dá odpustit. to hra z roku 2004 a tehdy ten stealth nebyl v žádné hře o moc lepší. Nějaká fyzika nebo logika toho, nebo spíš mechanika toho, že by vás měl vidět jenom ten guard, který vás vidí, se tehdy moc aplikovat nedala. Teďko ty hry, pokud v roce 2023 vyjde hra, kde vás vidí jeden enemy a ví o tom borec, který je dva kilometry daleko a běží přímo za váma, tak je to prostě demence a je to laxní přístup k tomu game designu. Ale tehdy to nebylo tak špatný, protože to bylo nejlepší, co jsme měli a dá se to pochopit. Je to skoro 20 let zpátky, ale je to něco, na co jako musíte myslet, pokud do té hry půjdete, že to není jako ty moderní hry, kde třeba ten jeden svědek o vás ví a běží to někomu říct a pak to o vás ví ta grupa těch nepřátel a říkají si to vysílačkama a tak, což má třeba Metal Gear Solid. Na druhou stranu Red Dead Redemption tady to dělá špatně dodnes a je to hra, který všichni dávají bezmezně 10 z 10 a je to pro ně nejlepší hra, kterou dneska hráli. V Red Dead Redemption doslova uprostřed lesa vystřelíte do vzduchu nebo v GTA 5 a hned po vás jdou policajti a je to tam úplně prostě rozbitý. Takže to je jedna z takových blbých věcí tady té staré série, ale opět pro mě to tehdy bylo skvělý z hlediska těch zbraní. Máte tam hromadu zbraní. Můžete si sbírat ty zbraně, vždycky s tým, se si ty zbraně musíte odníst u sebe a ten hitman, ten agent 47 si to dá do toho svého brdlohu, který má, to je taková podzemní. Je to vlastně podle mě ta ICA facility, kterou potom vidíme i v té nové trilogii a vy tam máte na takovém tom na takový tý skleněný stěně ty zbraně a máte opravdu ranec zbraní, myslím si, že to bude 50, možná víc, máte tam ty jeho 1911, ty, ty silver bálery, máte to tam single, single s tlumičem, duály, duály s tlumičem, single uzina, duály uziny, duály uziny s tlumičem No vlastně No, jsou to, ne, jsou to nějaký Mac 10 nebo něco taky. To, to, to malý uz je to velký, co se dá držet obou ruč a tady to jsou škorpik. No, není to škorpik, škorpik je, no, máte tam asi 10 druh sn, druhů sniperek, velký zbraně, kalachy, M4. Tohle to prostě pro kluka v roce 2004 byl naprostý grál, stejně jako ve dvojce. Ty mise jsou skvělý, skvěle barvitý. Máte tam, já si hodně barvitě pamatuju, Bjarkhoff's Bomb, což je na té Sibiři, kde máte odpálit tu ponorku, ve který je ten jaderný materiál. Pak si pamatuju Meet King's Party, která je předtím, kdy jdete do toho, do toho prasečáku, do, na ty jatka, kde je ta párty v tom latexu, taková ta úchylná. Dokonce jsem tomu Kamilovi, od kterého jsem to měl kdysi pučený, psal návod. Pamatuju si, jak jsem mu psal. Babička to psala, protože psala líp. Na čtverečkový papír a psali jsme mu návod, protože pro něj to bylo těžký. To byl prostě řidič nákladňáku, který nevěděl, co má dělat. A já jsem mu psal: Jdeme dopředu a napravo je řezník, který, který ho zabijeme. Vezmeme si hák na maso a jeho oblečení. Tehdy jsem to samozřejmě nedohrál, až teď nedávno pár let zpátky jsem celou tu hru dohrál na profesionála na Silent Assassin. Podle guideu samozřejmě ty hry jsou brutálně těžké. A stále tam zůstává ta struktura toho, že je to hodně pokus omyl, ale ty hry už trošku víc odpouštějí. Máte tam na rozdíl od jedničky sejvování, máte tam až sedm sejvů v misi, záleží na obtížnosti. V té jednice jste nemohli vůbec sejvovat a restartovali jste celou misi, pokud jste neměli nějaký ty delší mise, kde jste měli aspoň jeden život navíc nebo dva, což byla třeba ta Kolumbie. Takže ta hra je přístupnější, všechno to líp funguje, líp se to ovládá. Občas to má trošku zvláštně striktní kameru, převážně ta dvojka, ke který se ještě dostaneme. Ale tady to je pro mě fakt jako desítková hra. Ten příběh je tam fajn, grafika je nádherná, ten vizuální styl je skvělý, je to prostě z doby, nebo je to jedna z těch her, u který se o tom přemýšlelo, jak to bude vypadat. Co je zajímavý, tak jsou ty cut scény, kdy vlastně se přepínají z toho, té současnosti, kdy ten agent 47, nejme tomu, spadne na zem v té koupelně a krvácí a slyší přes ventilaci nějaký třeba Rusy, který se tam baví ve vedlejším pokoji a najednou mu to splyne a začne se ta celá scéna prolínat v tu jeho vzpomínku na tu Sibiř, já nevím, jestli to bylo na Sibiři, nebo ne, to bylo, no, jako bylo to v Rusku, tak to mohla být asi Sibiř. A najednou prostě ty dveře do koupelny se rozrazejí a začne tam lítat sníh a pomalu to jako svičuje do té jiné scény. A ten vizuál je fakt originální, fakt skvělej. A myslím si, že to je, myslím si, že to je nedoceněná hra. Myslím si, že to je dost podhodnocená hra. Ne hodnocením od kritiků, ale od hráčů a doporučuju, doporučuju vám naposled si to zahrát. Měl jsem tomu ještě jednu věc, na kterou jsem úplně zapomněl, byla to nějaká unikátní feature tady té série, ale nevím, co to bylo. Co je docela cool, tak se už vím, co to bylo. Tak se dvojka a trojka dá hrát z pohledu první osoby, což bylo docela zajímavý. Já jsem tu hru prostě zkoušel různýma způsobama. Bylo to dost unikátní na tu dobu, protože vy jste vždycky jakoby ty animace jsou třeba dělaný na ten third person, aby to jako vypadalo pěkně a na ten first person si to musí předělat. A tady jste prostě nativně mohli přepínat mezi first personem a third personem. Takže, takže to je takový jako zajímavý. Ale co jsem chtěl zmínit je soundtrack od Jesper Já jsem si vždycky myslel, že to je Jesper Kidd, ale teď jsem někoho slyšel to vyslovovat Jesper Kidd, dokonce Jesper Cat, tak e, není to a, a mík, myslím, takže to dává smysl. Vynikající soundtrack, jeden z nejlegendárnějších soundtracků. Kdybyste nevěděli, kdo je Jesper Kidd, už chápete tak ten soundtrack v té hře. O, ten soundtrack napříč celou tou sérií. Hitman 1. Hitman 2. A Hitman 3. Ach, o, ten soundtrack. Prostě tady ta původní trilogie nebo kvadrologie má koule a je to hrozně ikonická hra. No, pojďme se podívat na druhé místo. Tady to pro mě bylo. No, ne, tady to pro mě nebylo tak těžké. Bylo pro mě těžké seřadit si ten zbytek té série, ale ty, to, ty první dvě místa byly vlastně docela jasný, a byl jsem až překvapený, když jsem si uvědomil, že na druhém místě, na takhle vysokém postu mám tady tu novou trilogii Hitman World of Assassination. Tady to není ten nejkrásnější release, který tady mám. Zrovna u mě, pro mě tady to je dost velká škoda, že ta krabička je celá takhle vyvejstovaná. Vepředu máte vizuál, který skoro není vidět. Je tam na takhle tmavý scéně Agent 47, centimetr horní strany nebo horní části zabírá informace, že tady na PSVR i v maďarštině a dole tak 10% prostoru zabírá obrovská nějaká samolepka, která, no, není to samolepka, která, že to má PS5 upgrade a dole máte další centimetr uřízlej. Já bych tomu chtěl Steelbook, který byl k Hitmanovi dvojce, který jsem ke sběratelce Hitmana dvojky, který jsem idiot po každý prodal. Tu sběratelku jsem si koupil dvakrát jenom kvůli tomu kufříku, ve kterým nosím a páru nosím v tom foťák a nosím v tom Nintendo Switch. Tak si ji možná koupím po třetí, pokud ještě někde je, a ten Steelbook si tentokrát nechám, takže už tady mám dvě kachničky z té sběratelky. A tady to je. Tady to je ten návrat ke kořenům, který fanoušci Hitmana očekávali, když měl vyjít Hitman Absolution. Tady to je za mě osobně nejlepší díl, co se týče toho technického zpracování a co se týče těch herních mechanik. Tady to tehdejší tým IO Interactive, který vlastně na tom pořád dělají, myslím si, že tam jako technicky, jo, stále, stále se jmenují IO Interactive, i přestože to vydává Square Enix tak tohle z toho, ty, ty pochopili tu svoji sílu a udělali z toho jeden z nejlepších sandboxů, který máme. Hodně lidí teďko řekne, že je pro ně sandbox Assassin's Creed nebo nebo GTAčko. To není sandbox. Sandbox je hra, ve který máte ty prostředky a vy s tím můžete dělat, co chcete. A ten živej svět tady v té hře je prostě ten je tak dobrý. Ten svět si žije vlastním životem a vy tam přijdete jako ta nová entita, která tam s tím vším interaguje. Je to něco jako, jako crisis, kde vystřelíte atomovku a všechno na tom ostrově reaguje na tu atomovku. Včera jsem koukal na videa z crisis, 15 let starý videa, hry z roku 2007, 2007, kde střelíte atomovku dva kilometry od vás a kolem vás začne lítat listí, začnou se hejbat stromy, lítají tam sudy, střechy od baráků, to je naprosto neskutečný. Myslím si, že podobně budeme my, fančmekři, vzpomínat tady na tu hru, kde všichni reagují na všechno, kde v té hře můžete opravdu dělat cokoliv. A jenom s každým tím dalším dílem je to lepší a lepší. Technicky ta jednička je úplně stejná jako trojka, akorát v té trojce prostě máte navíc nějaký nový asasinace, ta dvojka, trojka se hodně fokusovali na to, abyste ty lidi mohli zabíjet nějakýma těma nešťastnýma nehodama, zapnout nějaký obrovský větrák, odfouknout ho z mrakodrapů, schodit ho do drtičky a tak dál. Všechny ty díly jsou skvělý. Uh, říkal jsem, že to dám na jeden post, protože to mám na jednom disku, to je další skvělá věc. Tady nebudu vědět, kde začít, nemám k tomu žádný nostalgické vzpomínky, ale je to pro mě, je to pro mě vynikající hra. Tohle to pro mě není 10 z 10, to je pro mě 1000 z 10. Legendární status, který dávám jednou za dekádu. No asi tak 50 krát za dekádu, ale to je prostě 1000 z 10 tady ta hra. Začnu teda od začátku, začnu od toho, co je pro mě na téhle hře výborný a co je vlastně ten největší neduch a to je to, že byť je to singleplayerová hra, tak je permanentně online. Pokud vám nedej bože vypadne internet, tak si tu hru téměř nezahráte. Zahrajete si ty hlavní mise, které máte nainstalovaný. Každá ta hra má 6 misí, takže máte napříč třemi díly 18 hlavních misí, ale máte k tomu tolik extra kontentu, který oni tam dávají, ať už za pár korun nebo zadarmo, že ta podpora je naprosto neskutečná. Byť je na že to je permanentně online, což je třeba u Gran Turismo 7 úplně nemyslitelný, protože vám ta hra vlastně vůbec nefunguje. Máte tam jenom 6 šest, šest okruhů, jinak tu hru nemůžete vůbec hrát, což je prostě demence, když máte 200 giga kontentu nainstalovaných na vašem Playstationu. Tak tady to není tak hrozný, tady můžete hrát ty hlavní věci, ale nefunguje vám uh, levlení, levelení, mastery, rating, uh, unlockování věcí, nic z toho, z toho vám nefunguje, pokud jste offline. Na druhou stranu, každý v téhle době má internet, nechápu lidi, který potkávám v prestu, který ještě nemají stále internet a mají nový Playstationy nebo nový Xboxy, a, nebo třeba mají internet přes mobil s omezenýma datama a Borec jim tam říká, že prostě budou stahovat 60 giga a oni řeknou, já mám na mobilu jenom 500 mega nebo 1 giga a já mám vždycky chutím říct, ty vole, kupte si za 200 korun nebo za 300 korun měsíčně internet a děte do prdele. A tím se dostávám k tomu, co je na té hře skvělý. A co se týče teda toho levlování a tak, tak když to hrajete offline, tak se vám to všechno na, jako, nahraje do paměti a ve chvíli, kdy jste online, tak se vám to samozřejmě přičte. Takže když to odehráte offline, tak se vám to retrospektivně započítá. Ale ta podpora je skvělá. Ta podpora téhle hry je tak výborná. Začnu u dodatečního kontentu, který si dokupujete. A potom se dostanu k tomu, abych na to nezapomněl, zapíšu si to tady. Můj první názor na první díl. Tak já začnu u mýho prvního názoru na první díl. Ta hra vycházela epizodicky. Mělo tam být originálně šest misí a já jsem potom absolutně chtěl něco dál v příběhu. To byla doba, kdy jsem prostě pařil Uncharted, Last of Us a tady ty typické příběhové hry a těšil jsem se, že bude něco víc v tom Hitmanovi. A ten příběh tam je vlastně docela dobrý, ale pro mě byl tehdy takový jako vedlejší, a měl jsem pocit že, pocit, že tam je málo těch misí a nelíbilo se mi, že ta hra je strukturovaná nebo že je, že je jakoby typizovaná na to, abyste replayovali ty mise. Že vy si vlastně ten content tvoříte tím, že ty samý mise hrajete znovu a znovu. A já jsem si říkal, ne, já chci radši 20 misí menších, ale pořádných. A tu hru jsem vlastně docela odsoudil. Pak jsem se k té hře vrátil a vypukla ta největší láska v historii Hitman série, kterou jsem kdy pocítil. Nemohl jsem být dál od pravdy, co se kvality té tý hry týče. Je to skvělý, ta replay value, ta znovuhratelnost, ta kvalita toho, tý experience, ta zábava je prostě úplně jako jiný level a je to přesně něco jako ta Zelda nebo jako ten Phantom Pain, kde každý má svůj vlastně vlastní příběh, svoji Individuální experience a každý to může hrát trošičku jinak. A v té hře můžete strávit doslova tisíce hodin, zkoušet nové přístupy, explicitu ex postavu, jako kdybyste hráli nějaký RPGčko. A tím se dostávám k tomu dodatečnému obsahu. IO Interactive tomu pravidelně dává support. Pravidelně na Vánoce, Halloween, euh, nenapadá jiný svátek na. St. Patrick's Day, na den díku vzdání, tomu dává obsah. Máte tam tematický nový mise, nové skiny, máte tam halloweenský skiny, můžete si odem na Batman Day pomalu, tam jsou nějaký věci, máte tam hororové věci, ale není to trapný, je to všechno pěkný, všechno to dává smysl a já jsem si kdysi koupil nějaký goty update na jedničku, asi za 120 korun ve slevě. A tím jsem si na jedničce odemknul veškerý, veškerý ten content, který tam byl. Asi za fakt 120-130 korun. Jedničku jsem potom prodal, koupil jsem si dvojku a tam jsem si za 180 korun udělal Legacy Upgrade, což znamená, že mi to dalo dohromady všechno a na té dvojce jsem měl veškerý ten content z té jedničky a ještě vlastně jako remástrovaný pro PS5 nebo něco takového. A udělal jsem 100% objektivů jak na té první verzi, tak na té druhé verzi. Takže jsem tam měl najednou 12 misí plus všechny ty bonusy navíc, které tam jsou, ke kterým se ještě dostanu. No a teďko nedávno jsem si koupil trojku a opravdu za třeba 200 korun jsem si udělal další upgrade a mám veškerou kompletní tu experience, což oni už podle mě teďko prodávají jako jeden balík. A mám vlastně jenom tady ten jeden disk, který jsem si koupil, bazarový za pěti a dejme tomu čtyři stovky v DLCčkách, který jsem tam vyházel, takže dejme tomu dohromady 900 nebo litr, když nepočítám ty zběratelky, které jsem si koupil, protože jsem prostě chtěl ty kufříky. A mám tam opravdu stovky hodin gameplay. Co jsou ty věci navíc, které tam jsou? Máte tam. Uh, mastery, to je vlastně takový levelení toho konkrétního levelu, kde vy máte objektivy, který tam máte udělat, máte tam prostě aspoň jednou třeba využít každou zbrání, zabít toho nepřítele uh, utopením, udušením, zapíchnutím, zastřelením, uh, oběšením, nehodou máte tam hromadu věcí, můžete lidi topit v záchodě, škrtit, strčit z balkóna, schodit na ně světlo, schodit na ně jakýkoliv jiný věci. Máte tam snajperské kontrakty, máte tam dedikovaný snajperský mise, které jsou udělaný přímo jenom na to snipování. Máte tam třeba obrovský hotel někde ve Švýcarsku a, sama ta, a jste tam jenom jako ve skoupu a samotná ta snipovací mise má objektivy, někdo začne utíkat, vy něco musíte rozstřelit a má to svůj příběh a je to vynikající. Máte tam level rating, vlastně jak ten level uděláte, odemykáte si tam další věci, skiny, převleky, zbraně. To souvisí s tím unlockováním. Každou tu zbraň můžete expit, dělat si na to attachmenty a vlastně tím hraním získáváte takový jako globální level, zároveň si levelíte ty zbraně, dostáváte za to ty ratingy a tak dál. Má to hromadu online vychytálek. Máte tam um, elusive targets, což je na jednu stranu vynikající věc, na druhou stranu lud gobliny, jako jsem já a takový ty kompletovače, který to chtějí mít na 100%, to může trošičku srát, protože tam jsou ty elusive target jsou cíle, na který máte jenom jeden pokus. Objevují se tam periodicky, vždycky ty IO Interactive to vyhodějí a je to udělané jako tématicky, že máte nějaký cíl, který právě něco ukradl a vy ho máte zabít a máte na to třeba sedm dní a je to na čas a máte jeden pokus to udělat. Dá se to trošičku obejít, že když jste v té misi a poděláte ji, tak vytáhnete připojení, odpojíte se a ono vlastně vám to jakoby restartuje tu misi, abyste o to nepřišli kvůli problému s připojením, takže takhle to můžete restartovat do nekonečna, pokud chcete, ale je to legendární tím, že to prostě máte jenom limitovaný často udělat a dostáváte za to třeba nějaký speciální obleky, který podle mě už potom neodemknete. To je škoda, protože některý ty Elusive Targets, oni to podle mě pořád cyklej a myslím si, že pořád můžete získat i ty obleky z té jedničky. Nejsem si jistý, ale myslím si, že se to pořád cyklí a že dají vždycky nový, třeba dva nový a pak dají jeden ten starý. Je to i tématický, takže tam byl třeba borec, který se jmenoval Undying, ten cíl, jako neumírající. A mluvili tam o tom, že už hodně agentů se ho snažilo zabít a že se každý strapnil, protože se to nikomu nepovedlo. A ten skin té postavy byl Sean Bean, což je herec Boromira, který v každém filmu umře a to byl ten joke, že to je undying, že ho několik agentů se už pokusilo zabít a on se vždycky zvedne z mrtvých. Máte tam eskalace, escalations, což jsou vlastně nějaký kontrakty, kde máte pět levelů a v každém dalším levelu se vám to nějak stíží. A to je tak výborně udělaná Zábava, vlastně takový gimmick do té hry, kdy vy třeba máte v prvním levelu, ku příkladu, máte cíl zabít kuchaře. V druhém levelu máte cíl zabít kuchaře revolverem a ten revolver je někde umístěný. Takže vy v prvním levelu jdete zabít kuchaře, cajk. V druhém levelu jdete pro revolver, jdete zabít kuchaře. Ve třetím levelu máte zabít kuchaře revolverem a každý další, kdo vás uvidí ho zabít, tak je taky cíl. Ve čtvrtém levelu máte, dejme tomu, zabít kuchaře revolverem. Každý, kdo vás uvidí, je cíl. A každý, s kým se ten kuchař od začátku mi se potká, je taky cíl. A pátý level je třeba uh, zabít kuchaře revolverem. Každý, s kým se potká, každý, kdo vás uvidí to dělat, je cíl. Každý, koho vidí kuchař, je cíl. A každou mrtvolu musíte uklidit. A to je, to je tak skvěle udělané, to je tak strašná zábava, jak to postupně graduje a ty, ty objekty vydávají smysl, že to je něco, co vám můžu doporučit prostě anytime, pokud si chcete zahrát vynikající hru, byť vlastně občas trochu náročnou, tak je to tady to. Ta hra funguje skvěle, ovládá se skvěle, má to nádhernou grafiku. Můžete tam dělat téměř všechno. Agent 47 tady má nejvíc možností, které jste kdy měli. Můžete prakticky cokoliv sebrat, hodit to po někom, můžete tím distraktnout enemy, nebo mu to můžete hodit do ksichtu, tam a můžete zabíjet, jak už jsem říkal, můžete někoho udusit, utopit, uškrtit, strčit z balkóna, schazovat na ně všechny možné věci, střílet, je tam docela dobrý i střílení, můžete i něco vystřílet. Máte no, tam třeba mise, kde musíte, ty tématické mise, kde třeba za v kostýmu musíte zabíjet lidi, nebo tam máte halloweenský mise, kdy musíte někoho zabít a každý cíl, cíl odtáhnout do rakve a můžete si tam tvořit svoje vlastní kontrakty. Je tam online content, který je prostě na další stovky, ne tisíce hodin hraní. A tady, tady o té hře by se dalo mluvit desítky hodin. Je to opravdu skvělý pack a pokud si teď koupíte nějakou tu ultimátní edici, ve které máte všechno, tak budete mít content podobný, jako třeba v Baldur's Gate 3. Je to prostě nekonečná zábava. A je to jedna z nejlepších her za mě osobně, kterou já mám v knihovně. No a pojďme se podívat na první místo, na které nám zbývá poslední díl Hitman 2 Silent Assassin. Tady to je pro mě ultimátně vzácná hra. I tou krabičkou, není to nic drahého, není to nic vzácného, ale jak už jsem říkal, celá tady ta PS2 trilogie je pro mě hrozně nostalgická. Tady to je totiž první díl, který jsem hrál po tom, co jsem Kamilovi musel vrátit Hitman Contracts. A tady to byla podle mě první hra, kterou mi koupil táta. A tady to byla hra, díky které jsme přišli na Presto, na ten můj obchůdek, o kterém pořád mluvím na streamu nebo ve videích. Psal se rok 2004 a mladý Honzík musel Kamilovi vrátit Hitman Contracts což byl novější díl. Jeho srdce bylo zlomeno a tak táta jednou z práce přijel a říká, já jsem našel nějaký bazar v ve Zlatnický v Praze, kde se ty hry dají koupit třeba za 700, což jako na tu dobu bylo dost dobrý, když ty hry stály 15 až 2 litry, byl to rok 2004. A tohle byla opět jedna z her, jako, jako je třeba Uncharted 2, který když jsem viděl poprvé, tak jsem si říkal, to je nejlepší. Tady, když jsem vylezl v tom St. Petersburger, burgu, Petersburg, kde máme v Karlíně, v tom uh, Petrohradu a viděl jsem, jak sněží, viděl jsem ty kulisy toho města vzádu a tu grafiku, tak říkám babičce, babi, můžu si ulevit? A ona, no jasně, a já, ty vole! Chtěl jsem být zprostej a ona říká, klidně prť, jak potřebuješ. A já, já jsem nemyslel, že si potřebuju prdnout, já jsem chtěl být zprostej. A ona, aha, hehehe, <laughs> taková debilita. A ty vole, ta hra byla to bylo něco. To, to, bylo, to bylo něco prostě, to bylo neskutečný. Tady jste kolektovali ty zbraně do té svých svý híše, kterou máte v tom kostele. Příběh tady byl vlastně přímo po jednice, kdy agent 47 začal být sentimentální a začal přemýšlet nad svými skutky a chtěl se vykoupit z těch svých hříchů, tak se na Sicílii odebral do ústraní a žil v kostele s nějakým ctihodným otcem a žil v klidu a míru, dokud tam nějaká mafie neunese toho otce kvůli výkupnému, kvůli tomu, že zjistí, že to je agent 47 vlastně a vydírá jeho, kdy se rozhodne vlastně kontaktovat tu ICA, tu Dianu a dostat se zpátky do toho světa zabíjení. Ten příběh je docela zajímavý, v průběhu tam zabijete nějaký ty lidi, kteří mají co dočinění podle mě i s těma postavama z té jedničky, teďko si nejsem jistý, ta filozofická část té hry je najednou pryč, kdy on se tam jako chodí vyvzpovídat, každý den chodí na spověď a přemýšlí nad svými činy, tak ve chvíli prostě, kdy vytáhne kvéry spod, prken, který má ve svých chýši schovaný v kufříku, tak najednou je prostě full 47 mout a vůbec jako neřeší a najednou vraždíte, ale tehdy to byla brutální hra, která byla ve všem lepší než ta jednička. Vyšlo to v roce 2002 pro všechny platformy a tahle hra byla ta první mainstreamová hitmenovská hra, která fungovala skvěle. Mělo to parádní grafiku, obrovský lokace, snajpovací lokace, steltovací lokace, mohli jste tam opět už dělat tymi se různými způsoby, mělo to dobrý příběh, na konci jste měli skvělý bait, kdy jdete zabít člověka, který už má být zdánlivě mrtvej a on vás tam nabejtí vlastně takovým kartonem, to si pamatuju dodnes, jak jsem ho střílal a říkám, on nemůže chcípnout, protože na tom CRTčku jste nepoznali, že tam je kartonový výřistý postavy, on furt jako stál ve okně, já jsem si myslel, ty ve, to je neprůstřelný okno nebo co, teď jsem tam přišel a tam stál jenom kartonový panák a vyběh na mě jiný agent plešatej nějaký. Rumunsko to bylo, tam totiž 47. Čtyři, říká, a ah, další bratr, myslel jsem si, že jsem vás všichni zabil in Romania. Bylo to Rumunsko, kde, byl, kde bylo to sanatorium. A, ah, kde jsem to skončil? No klasický soundtrack, to, to se ani nemusí hlásit. Ten začátek na tom hřbitově, teda na tom hřbitově, v tom kostele byl fajn, měli jste tam takový svůj malý playground, pro mě to byl takový jako malý otevřený svět, mohli jste běhat po tom kostele, různě si tam tahat zbraně z té vaší chýše, ty zbraně, které jste si odnesli z těch misí, tak se vám tam zase přidávaly nazaj, takže jste jako sbírali ty zbraně. Ty zbraně měly skvělou grafiku i v té trojce, i ve čtyřce, samozřejmě ve všech dílech. Tak jsem tam daleko hledem koukal na modely těch zbraní a tady tu hru jsem si fakt užíval. A byla to jedna jako z nejlepších her té doby a stále to pro mě je jedna z nejlepších her. Jsou tam mise, které hodně lidí nemá rádo, třeba ty v tom Japonsku, když tam jdete na tu, na tu poslední misi Shogun Showdown, poslední misi tady toho segmentu, kdy lezete prostě ve sněhu a je tam, myslím, že to je mapa At The Gates, kde jsou věžičky, věžičky se sniperama, který ta mi se dokáže být docela frustrující, ale když jako si na to dáte čas a nerašujete to, tak se to dá hrát docela dobře a já měl všechno tohle rád. Byla to úplně taková epopej dlouhá, jak tam prostě jdete tou zamrzlou tundrou a snipujete do těch věží, věží ty parchanty. Tady byla jedna zajímavá věc, že jak jste sbírali ty zbraně, tak jej, tu snipu, jednu z těch snip, kterou jste potřebovali, tak měli jenom ty v tě, snajpři v těch věžičkách. Kam, do kterých se nedalo dostat. Takže jediný, jak jste to mohli udělat, bylo zabít toho snajpera a doufat, že mu ta snipa vypadne z okna a vy ji seberete. A potom s tím teda ještě úspěšně dojít tu misi, ve který vás prostě vysnipujou, nestihnete říct 47. A je tam, je tam pár misí, které jsou lineárnější, které nejsou tak otevřený, ale je to dobrá změna toho rytmu a není to nic, co by kazilo úplně tu hru. Za mě osobně to je desítková hra, byla to první hra, která vyšla, nebo která přišla tady s tím systémem, že na tu misi máte víc těch přístupů, hned ta první mise na té Sicílii má možnost jít tam za, kvěť, za pošťáka, který nese květinu, ze kterého se tam dostanete jednoduše, máte docela velký přístup po té lokaci, ale nemáte u sebe žádnou zbraň, nebo tam můžete jít za týpka, který přiveze nějaký grocery s nějaký jako potraviny a můžete si zbraně schovat do Tácu, nebo to takový krabice, kterou on nese s těma potravinama. Zase máte omezený přístup po té vile, protože vám ochránka řekne, že můžete jít jenom do kuchyně, ale máte sebou zbraně, nebo prostě můžete borce od ochránky, který se dojen jen vychcát, uškrtit a použít jeho oblek a pohybovat se všude, ale zase jste víc podezřelí. A tady to všechno už fungovalo v té hře a byla to prostě ta první hra, která rozjela tady to. A je to pro mě nejoblíbenější hra zkrátka kvůli tomu, že si pamatuju, jak to tehdy tatko přinesl a já jsem z toho byl úplně odpálený. Zároveň ten soundtrack tady byl takovej víc jako uh, takový ten chorus, Nevím, jak to, jak to česky říct, takový ten nahrával to symfonický orchestr v Budapešti, myslím, takže to byl takový ten epičtější soundtrack, takový ten klasičtější a dlouhou dobu jsem to používal, třeba když jsem dělal COD videa a bylo to celý, je to prostě fajn a celý, celá ta série vynikající a opravdu všechny ty díly jsou dobrý, jediná ta jednička je taková hodně stará, Hardcoreová a místy frustrující a i graficky nehezká. Třeba ten Hamburg, nebo nebo co to je v té jednice, jak je to ve Vetmě a jsou tam takový hnusné kulisy, tak to není nic moc. Ale ty počáteční mise jsou legendární a většina z vás, z nás, co jsme to hráli tehdy, tak se k té jednice určitě ráda vrátí, minimálně kvůli těm prvním, třeba pěti, šesti misím. No a máme za sebou hitmana. Jako vždycky mě zajímá, co na to říkáte vy? Co říkáte vy na ty díly? Jestli jste to hráli, jestli jste hráli všechny díly, jestli máte radši ty starší nebo ty nový. Já mám vlastně technicky za to asi ani nemůžu říct radši ty starší, protože ta nová série, kdyby to byla jakákoliv jiná série, tak asi budu mít radši ty starší. Ale ta nová trilogie je tak vynikající, že se, že se to nemůže jako ničemu rovnat. A i bych vlastně řekl, že ta a World of Assassination trilogie je pravděpodobně úplně nejlepší. Objektivně, technicky je to úplně nejlepší z celé té série, ale ten Silent Assassin je prostě pro mě ta legenda z roku 2002, která pro mě vystavila tu sérii a tam se z Hitmana nebo z Agenta 47 stala jedna z mých nejoblíbenějších postav a stalo se to jednou z mých nejoblíbenějších sérií. Určitě mi řekněte do komentů, co si o tom myslíte vy, jak to máte vy a uvidíme se příští pátek nebo sobotu. Moc krát děkuju, že koukáte. Moc krát děkuji, že posloucháte i na Spotify a příští týden. Děkuju, ahoj.